Na trati 45 Pašek David, SDH Bohuslavice. Pašek David má dneska 45. Připraví se 46 Goldstein Tomáš a poslední se 47 Jopek Šimo. Jakub Gás, 43 nahoře s časem 6.55. Jakub Gás, 6.55. Dobře, drž to! Goldstein Tomáš, 46 na startu, respektive už teď bude za chviličku u překážky a má číslo 46 SDA Bobrovníky. Pojď, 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 záver! Pojď, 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 dělej! Pojď! On to tak vypadá, že nebyl ten blesk, takže ne, ale čo? Připraví se 47, Jopek Šimo. Jsem ho vypnul a zapnul, jestli jsem ho chodně nezapnul. Není za ucelý. Dělej to, Tome, jeď, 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 jeď! Ne, myslím, že to bude.